Vážení pedagogové, jménem Dětského muzea si vám dovoluji představit novou expozici Moravského zemského muzea Tradiční kultura na Moravě v zrcadle času. Ta nabízí různé varianty výukových programů pro školní skupiny. Naše programy podpoří vaše učební plány a pomohou žákům rozšířit jejich znalosti. Programu pro děti, který jsme nazvali Život v čase našich předků, se přeneseme do minulosti na moravskou vesnici, někdy na přelom 19. a 20. století. Zde si pomocí zážitkových aktivit přiblížíme lidové umění, řemesla, hospodářství i zemědělství. Budeme si povídat, jak lidé žili, ať už pracovali, bavili se nebo slavili, jak se cyklus lidského života prolíná s cykly v přírodě a jak je ten dřívější život odlišný od toho současného. Vaši žáci se mohou během programu aktivně zapojit, a to nejen formou komunikace, ale například i možností dotýkat se artefaktů, zkoumat je a objevovat, což podporuje praktické učení a rozvíjí dovednosti žáků. Mně se hodně líbilo, jak na začátku byly ty řemesla, jak jsme si tam vzali ty různé jako předměty a přiřazovali jsme je tam k těm obrázkům. Tady hrozně zaujalo to, že vlastně předtím nebyly ještě nějaký jednoduchý žehličky, ale že se to dělalo mandlovacím pístem. Mně se tady nejvíc líbilo, že jsme se tady mohli hodně věcí vyzkoušet a nejvíc se mi líbilo, že jsme se tady vyzkoušeli kroje. Těšíme se na setkání s vámi a společné vytváření nezapomenutelných vzdělávacích zážitků v příjemném prostředí našeho muzea.